Podrž mi ten pohár, chlapče. Postav se, synu. To jsou profesorovy hodinky, ne? Neznáš sedmé přikázání. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Kde jsem to skončil? Odpusti, pane. Hej, otoč se. Nepotkali jste dneska v noci loďku se dvěma katolickými knězi? Nemyslíte náhodou takovýho modrookýho blondňáka? A toho tlustýho fousáče, co vypadá jako opice? A ty jsme nepotkali. 500, 600, 700, 800, 800, 900, 1000, je to vaše!